Návraty v popu po 40 letech ABBA je konečně zpět s novým studiovým albem. Nemusíme si tu nic dokazovat. Myslím, že neriskujeme. Benny Andersson ve svých 78 letech konečně prolomil mlčení a to, co odhaluje, by mohlo navždy změnit váš pohled na skupinu ABBA. Od emocionální tíhy z role dospívajícího otce až po osobní problémy, kterým čelil během celosvětové slávy kapely, se Benny už nebrání. Otevřeně hovoří o tlaku slávy napětí, které kapelu téměř roztrhlo, a osobních démonech, se kterými bojoval v zákulisí po celá desetiletí. Proč ABBA skutečně přestala dělat hudbu? Co fanoušci během své vrcholné éry neviděli? A jak to Benny všechno přežil? Připravte se, protože tohle není jen příběh, je to pravda, která se skrývá za legendou. Když ABBA vládla světu, pokud jste žili v 70. letech, nebylo před ABBA úniku. Jejich hudba nebyla jen populární, ovládala rádiové vlny. Bylo to, jako by objevili kouzelný recept, který v jednom zátahu smíchal třpit zlomené srdce a radost. Dancing Queen nebyla jen hitem, byla to hymna celé generace. Mohli jste být ve Švédsku, Sydney nebo Cincinnati a někdo někde ji zpíval nahlas, obvykle se zdviženýma rukama a bez jakéhokoliv studu. ABBA měla takovou atmosféru, kterou bylo těžké popsat. Na pódiu se všichni usmívali oblečeni v okázalých overalech a třpitivých botách a ladili jako andělé na diskotéce. Ale nebyl to jen vzhled, byl zatím skutečný talent. Benny Andersson a Björn Ulvaeus byli ti tichí géniové, kteří vytvářeli melodie, zatímco Agneta a Frida těmto písním vdechli duši. Ti čtyři spolu bylo to jako blesk v láhvi. Mezi lety 1974 a 1982 ABBA chrlila hit za hitem, jako by to nic nebylo. Waterloo, Fernando Dej mi. Znat mě, znat tebe, to se zdálo nekonečné. A tady je ta šílená část, nahráli jen 8 studiových alb, to je vše jen 8. A přesto prodali stovky milionů desek. Dodnes jsou jedním z nejprodávanějších hudebních interpretů všech dob. Za vším třpitem a chytlavými refrény se však skrývalo šeptání zvěsti o napětí, rozchodech a emocionálním vyhoření. Fanoušci viděli 4 usmívající se tváře, ale jen málo kdo tušil, co se doopravdy děje, když se kamery vypnuly. A nyní, v 78 letech, Benny Andersson, muž stojící za velkou částí jeho hudby, konečně tuto oponu odhaluje. To, co začíná odhalovat, vykresluje velmi odlišný obraz skupiny, o které jsme si mysleli, že ji známe. Než se stali legendami Bennyho skutečný začátek. Abyste pochopili, jak ABBA vůbec vznikla, musíte se vrátit daleko do minulosti. Před slávou sladěnými outfity nebo dokonce jménem ABBA. Benny Andersson byl teenager ve Švédsku s klavírem snem a absolutně netušil, že jeho život navždy změní popovou hudbu. Benny vyrůstal v malém městečku nedaleko Stockholmu. Jeho otec i dědeček byli oba hudebníci. Neslavní, ale takoví, co by po večeři vytáhli akordeon jen tak pro radost. Tam Benny poprvé okusil hudbu. Seděl na klíně svého dědečka a učil se hrát podle sluchu, ještě než se vůbec dokázal pořádně naučit číst noty. V době, kdy byl teenagerem, už hrál v místních kapelách a v 16 letech odešel ze školy. Ne proto, že by to nezvládal, ale proto, že věděl, že hudba je to jediné, co chce dělat. Pak přišli Hepstars. Pokud jste o nich nikdy neslyšeli, nejste sami. Ale ve Švédsku v polovině 60. let byli Hepstars velkým hitem. V podstatě to byla švédská verze Beatles. Holky křičely, desky létaly z regálů a Benny stal se národním idolem, aniž by zaspíval jediné slovo. Jen on a jeho klávesy houpali se sem a tam, jako by byly součástí nástroje samotného. Tehdy zasáhl osud. Přibližně ve stejné době vedl mladý hudebník jménem Björn Ulvaeus folkovou skupinu s názvem Hootenanny Singers.
Zní to jako zvláštní shoda, že popová hvězda a folkový kytarista, ale když se Benny a Björn v roce 1966 setkali na hudební akci, něco si padlo do oka. Měli úplně odlišné styly, ale když spolu jamovali v zákulisí, chemie mezi nimi byla okamžitá. Prostě se k sobě dostali hudebně i jako přátelé. Začali spolu psát písničky zpočátku jen tak pro zábavu. Ale věci se vyvíjely rychle. V roce 1969 už nejen psali hudbu, ale plánovali si budoucnost. A tady to začíná být zajímavé. Ve stejném roce se Benny setkal s Anni-Frid Lyngstad, lépe známou jako Frida. Byla to talentovaná sólová umělkyně s procítěným hlasem a silnou jevištní přítomností. Mezitím se Björn zamiloval do Agnity Feldskog, dospívající popové hvězdy se zlatými vlasy a hlasem tak čistým, že by dokázal rozpustit led. Vztahy rozkvétaly téměř synchronně s hudbou. Nešlo jen o to, že 4 cizí lidé založili kapelu. Byly to skutečné vztahy, které se formovaly přímo před očima všech. 2 páry zcela pohlcené láskou, životem a hudbou. Díky tomu ABBA působila tak upřímně. Emoce nebyly hrané, byly skutečné. Na začátku 70. let spolu psali a nahrávali častěji, i když se ještě oficiálně nestali skupinou ABBA. Zpočátku vystupovali pod svými celými jmény Björn, Benny, Agnita a Frida. Není to zrovna snadné propagovat na plakátu, že nakonec to zkrátili a použili první písmena svých jmen, aby vytvořili něco jednoduchého, chytlavého a brandovatelného. Bakalářský titul v oboru podnikání. Ale tady je věc. Tato skupina nevznikla ve studiu. V zákulisí nebyl žádný producent, který by tahal za nitky. ABBA se zrodila ze skutečných okamžiků. Společná jídla, skládání písní, které se protáhlo do noci, romantické vzestupy a pády a sny, které se zdály tak velké, že se zdály téměř směšné. A možná proto jejich hudba tak silně zasáhla. Když jste poslouchali ty texty o zlomeném srdci touze nebo vzrušení z zamilování, neslyšeli jste jen příběh. Slyšeli jste jejich příběh, ale ta raná spojení nebyla jen tajnou ingrediencí, která dala skupině ABBA duši. Stala se také zdrojem jejich nejhlubších trhlin. Protože když se smíchá láska s biznisem, obzvlášť na globální scéně, co se stane, když se věci začnou kazit, co se stane, když se pár od sebe oddělí. Ale kapela stále musí hrát láska, hudba a ženy stojící za písněmi. Je snadné se dnes ohlédnout za ABBA a představit si ji jako další ikonickou kapelu s chytlavými písněmi a třpitivými outfity. Ale jakmile odhalíte vrstvy, uvědomíte si, že ABBA nebyla jen o hudbě. Šlo o skutečné lidi, skutečné vztahy a skutečné emoce. Nebyla to žádná uměle vytvořená popová kapela. Byli to 4 jednotlivci, 2 páry, které se do sebe zamilovali, tvořili spolu hudbu a pak sledovali, jak se to všechno začíná hroutit pod tíhou úspěchu. Začněme s Bennym Andersonem a Anni-Frid Lyngstadovou. Svět ji poznal jednoduše jako Fridu. Frida nebyla jen náhodným přírůstkem do skupiny na poslední chvíli. Měla hlas, který se nedal ignorovat. Chraplavý, emotivní, silný. Ještě předtím, než ABBA vůbec vznikla, si ve Švédsku udělala jméno. V roce 1967 vyhrála národní soutěž talentů, která odstartovala její kariéru. Toto vítězství vedlo k vystoupení ve švédské televizi a nahrávací smlouvě s EMI. Nebyla jen talentovaná, byla ostřílená, zkušená a v životě si už hodně prožila. Fridin raný život nebyl žádná pohádka. Její matka zemřela, když byla ještě velmi malá a její otec, německý voják, se nikdy nezmiňoval. Vychovávala ji babička a velkou část mládí strávila tíhou ztráty a identity. Ta emocionální hloubka se projevovala pokaždé, když zpívala, bylo to slyšet v jejím podání. Bolest, síla duše.
Benny si Fridy poprvé všiml, když ještě hrál s Hepstars a jejich spojení se nestalo přes noc. Frida byla v té době vdaná a měla 2 malé děti, ale v průběhu několika následujících let se jejich cesty neustále skřížily. Hudba je znovu a znovu zbližovala. Na začátku 70. let úzce spolupracovali, psali, nahrávali a vystupovali. A toto tvůrčí spojení se změnilo v osobní. V roce 1971 se k sobě nastěhovali a o 7 let později se vzali. Benny a Frida ale nebyli jediným milostným příběhem v rámci skupiny ABBA. Také jste měli Björna Ulvaeuse a Agnetu Feldskogovou, švédský popový pár. Agneta už sama o sobě byla hvězdou. Prorazila v roce 1968 se svou písní Jak var so kar. I was so in love. Jak var so kar. I was so in love, která se vyšplhala na vrchol švédských hitparád. Bylo jí teprve 18. Její hlas byl čistý, jasný a emotivní zcela odlišným způsobem než Fridin. Zatímco Fridin vokál byl kouřový a procítěný Agnetin byl jasný a éterický. Jejich společné harmonie byly magické. Agneta se s Björnem setkala během turné. Ten už byl známý svou prací s Hootenanny Singers. Okamžitě si padli do oka jak hudebně, tak osobně. V roce 1971, ve stejném roce, kdy se Benny a Frida nastěhovali k sobě, se Agneta a Björn vzali. Ve stejném roce se tiše pokládaly základy skupiny ABBA, takže teď máte 4 lidi, 2 romantické vztahy a rostoucí hudební partnerství, to vše ve stejnou dobu. A zpočátku to fungovalo. Chemie nebyla jen v písních. Bylo to cítit, když spolu vystupovali, ať už to byla píseň Waterloo, která je v roce 1974 vynesla k mezinárodní slávě, nebo pozdější skladby jako Knowing Me, Knowing You, které byly plné zlomeného srdce. Nejen zpívali, prožívali tyto emoce v reálném čase. Ale tohle si spousta fanoušků neuvědomila. Pracovat s člověkem, kterého milujete každý den na globální scéně pod neustálým tlakem. Je to vyčerpávající. Turné nahrávání, pozornost médií, neustálé očekávání dokonalosti. To vás vyčerpává. V zákulisí se tvořily trhliny. Manželství Agnety a Björna skončilo v roce 1979. Rozvedli se tiše a snažili se udržet pozornost v hudbě. Nebyla to jejich osobní bolest, ale projevovala se v písních. Album Vítěz bere vše, vydané v roce 1980, patřilo k nejemotivnějším skladbám skupiny ABBA. A ano, zpívala ji Agneta. A ano, bylo o ní a Björnovi. V rozhovorech dokonce prohlásila, že zpívat tu píseň bylo jako znovu a znovu prožívat jejich rozchod. Nedlouho poté se vztah Bennyho a Fridy vydal podobnou cestou. Vzali se v roce 1978, ale štěstí netrvalo dlouho. V roce 1981 se rozvedli a stejně jako předtím se emocionální důsledky promítly i do hudby. Poslechněte si písně jako One of Us a When All is Said and Done. Nebyly to jen smutné popové balady. Byli to lidé, kteří se prožívali se skutečným zlomeným srdcem. V roce 1982 se skupina tiše rozhodla dát si pauzu. Oficiálně nerozpadli, jen odstoupili. Nebyla žádná tisková konference, žádné dramatické oznámení, jen ticho. Fanoušci to tehdy nevěděli, ale to ticho se protáhlo na celá desetiletí. Co se tedy stalo potom? Agneta se do značné míry stáhla z očí veřejnosti. Soustředila se na výchovu svých dětí a tu a tam vydala i pár sólových projektů. Björn se hlouběji věnoval psaní písní a muzikálovému divadlu. Frida nakonec znovu našla štěstí, provdala se za německého prince a později ovdověla. Ale je to Benny, kterému je nyní 78 let, kdo se nedávno otevřel způsobem, jakým se nikdy předtím neotevřel, co konečně prozradil zpověď. Benny konečně promluvil.
Fanoušci po celém světě si léta kladou otázku, co skutečně vedlo k zastavení existence skupiny ABBA. Byla to jedna z nejúspěšnějších hudebních skupin v historii s miliony prodaných desek, nepřetržitými hity v rádiích, světovými turné a odkazem, který se nedá vyblednout. Na první pohled to vypadalo, že mají všechno, ale pod vybroušeným image a chytlavými melodiemi se něco odhalovalo. A Benny Andersson, tichý génius stojící za velkou částí hudby skupiny ABBA, dlouho mlčel. Až doteď. V 78 letech se Benny konečně rozhodl otevřít. V nedávném rozhovoru překvapivě upřímně popsal, co se tehdy doopravdy dělo. A řekněme, že to nebylo jen o třpitkách a diskokoulích. Podle Bennyho se skupina ve skutečnosti nerozpadla, alespoň ne v tradičním slova smyslu. Nedošlo k žádné dramatické hádce, žádné závěrečné oznámení, žádné rozzlobené loučení. Neřekli jsme, že tohle je konec. Prostě jsme přestali, řekl Benny. Pozastavili jsme ABBA, protože jsme chtěli spolupracovat s Timem Ricem na Chess. To bylo vše. Říkali jsme si, že se vrátíme později. Ta pauza měla být dočasná. Benny a Björn už dlouho chtěli expandovat za hranice popové hudby. Když se tedy naskytla příležitost pracovat na muzikálu Chess, plnohodnotném muzikálu inspirovaném napětím studené války a mezinárodním šachovým turnajem, s nadšením se jí chopili. Chess byl ambiciózní a politicky rozmanitý. Dal nám písně jako One Night in Bangkok a I Know Him So Well, které obě zaznamenaly úspěch i mimo divadelní svět. Benny byl kreativně naplněný, ale po skončení Chess se něco stalo. Vrátili jsme se z toho projektu. A už to prostě nepřipadalo stejné, přiznal Benny. Změnilo se toho až příliš mnoho. A změnilo se toho hodně. Do té doby si oba páry Benny a Frida a Björn a Agneta prošli bolestnými rozvody. Benny a Frida se rozešli v roce 1980, pouhé 3 roky po svatbě. A Björn a Agneta svůj rozvod definitivně uzavřeli v roce 1979. A přesto i přes veškerou tu emocionální bolest ABBA dál tvořila hudbu. Nejen tak ledajakou hudbu, ale některé z emocionálně nejsilnějších písní v jejich katalogu. Album Take the Winner Takes It All vydané v roce 1980. Agneta ji zpívala, jakoby odhalovala svou duši. Píseň působila jako zhudebněný soukromý rozhovor o zlomeném srdci, ztrátě a snaze jít dál, když se zdá, že všechno má někdo jiný, Björn. Který napsal text, trvá na tom, že se píseň přímo netýkala jeho rozvodu s Agnetou. Ale fanoušci si to vždycky kladli otázky. Jak by to nemohlo být pravda? Pak je tu One of Us, dojemná skladba z jejich posledního alba The Visitors, vydaného v roce 1981. Tato píseň vykresluje obraz někoho, kdo zůstal ve vztahu sám plný lítosti a pochybností. Je těžké nehledat paralely mezi textem písně a tím, co se v té době dělo v manželství Bennyho a Fridy. Přesto skupina nikdy oficiálně neoznámila rozchod. Dokonce i jejich poslední single Under Attack, vydaný koncem roku 1982, měl název, který téměř působil jako skryté poselství. Bylo to o médiích, o fanoušcích, o nich samotných, nicméně s postupujícími 80 lety se Benny tiše stáhl z centra pozornosti. Zaměřil se na psaní písní a komponování a pracoval na nových projektech s Björnem. Jedna z jejich nejosobnějších spoluprací se uskutečnila v roce 1995 s Kristinou ze švédského muzikálu Duva Mola podle románů Wilhelma Möberga. Sledoval skupinu Švédů, kteří emigrovali do Ameriky, a emocionální síla hudby ukazovala Bennyho vyvíjející se umělecké nadání. Ačkoliv se show setkala s chválou, nikdy se v Londýně ani na Broadwayi neuvedla naplno, což dodnes mnoho fanoušků překvapuje.
Během těchto let se však Benny také rozhodl prozkoumat život mimo stíny skupiny ABBA. Založil Benny Andersonův orchestr kapelu mísící tradiční švédský folk s popem a dancehallovými zvuky. Byl to naprostý odklon od toho, co dělal dříve, ale umožnilo to Bennymu tvořit bez tlaku globální slávy. Přesto ho ABBA nikdy doopravdy neopustila. Na začátku první dekády 21. století popularita skupiny ABBA opět explodovala částečně díky divadelnímu muzikálu Mamma Mia a později filmovému trháku. V němž se objevily jejich největší hity. Byl to rozsáhlý kulturní moment. Fanoušci prahli po návratu a tento hlad se stal skutečným, když se na stůl dostala nabídka v hodnotě miliardy dolarů. Ano, miliarda dolarů za 100 koncertů. Je to sakra spousta peněz, aby se nám dalo říct ne, řekl Benny s úsměvem. Ale udělali jsme to. Vysvětlil, že rozhodnutí se netýkalo jen peněz, ale i zachování toho, za čím ABBA stála. Nechtěli se vrátit jen proto, že lidé toužili po nostalgii. Chtěli, aby hudba a vystoupení zůstaly věrné tomu, kým ABBA jsou, a ne, aby se stali podívanou, která nepůsobí autenticky. Ale tady je ta část, která fanoušky zasáhla. Benny přiznal, že se od skupiny ABBA odtáhl nejen proto, aby prozkoumal novou hudbu, ale také proto, že se jí nechtěl nechat definovat. Roky jsem nechtěl být vnímán jen jako člen skupiny ABBA, řekl. Chtěla jsem být prostě sama sebou. A kromě toho jsem se věnovala i jiným věcem. To ale neznamenalo, že zapomněl, co pro něj znamenala kapela, nebo co pro něj znamenala Frida. Frida si prošla vlastními zkouškami koncem 90. Let ztratila dceru, při autonehodě stáhla se z očí veřejnosti a soustředila se na věci, na kterých jí záleželo. Benny o jejich vztahu po celá desetiletí veřejně nemluvil, ale v tomto nedávném rozhovoru se jeho tón změnil. Frida byla silná, řekl. Vždycky si našla způsob, jak překonat cokoliv, co jí život přinesl. To hluboce obdivuji. Nebylo to vyznání lásky, ale nebylo to ani chladné. Spíše to lidi nechalo v úžasu. Choval k ní ještě nějaké city. Kdyby si dali delší pauzu, kdyby se city ochladily, kdyby se načasování vyvíjelo jinak, mohla by to ABBA zvládnout. Benny na to přímo neodpověděl. Možná proto, že to neví, nebo možná proto, že některé věci je lepší neříkat. Ale to, co řekl, bylo toto. Dělali jsme hudbu, na které stále záleží. Lidem na tom stále záleží. A na to jsem hrdý. Je to tichý a pokorný způsob, jak se zamyslet nad odkazem. Ale pro fanoušky, kteří čekali na skutečné odpovědi celá desetiletí, Bennyho upřímnost stála za to čekání. Příběh ale samozřejmě nekončí. Protože za klidným zevnějškem nebyl Bennyho osobní život vždycky tak snadný. Měl své soukromé bitvy, některé, které vidělo jen velmi málo lidí. Věděli jste, že se Benny stal otcem, když mu bylo pouhých 17, dlouho předtím, než ABBA vůbec vznikla. Se Benny potýkal s něčím mnohem osobnějším. Otcovství. Na začátku 60. let chodil s kolegyní zpěvačkou Kristinou Grunwallovou. Oba byli členy švédské popové skupiny Elverkettes Spelmanslag a sdíleli víc než jen vášeň pro hudbu. V 17 letech se Bennymu a Kristině narodilo první dítě, syn Peter. O 2 roky později se jim narodila dcera Helene. Představte si, že jste teenager, sotva dokončíte školu a najednou máte zodpovědnost za úplně nový život. A navíc se snažíte splnit si svůj sen, stát se hudebníkem. Benny přiznal, že to nebylo snadné. Byl velmi upřímný ohledně toho, jak provinile se v těch raných letech cítil. V jednom rozhovoru řekl, že mi to způsobovalo výčitky svědomí, protože jsem byl spíše na cestách než doma. Turné, zkoušky a nahrávání to všeho oddělovalo od jeho dětí. Byl mladý, ambiciózní a hnala ho hudba. Ale cenou za to byl čas strávený s dětmi. A to je lítost, které se mu dlouho věnoval. Poté, co Bennyho vztah s Kristinou skončil děti, zůstali převážně se svou matkou. Benny ale nikdy úplně nezmizel. Postupem času zejména jak dospíval a usadil se si s dětmi, udržoval kontakt.
Peter a Helen se rozhodli žít soukromnější život daleko od veřejné pozornosti. A Benny to respektoval. Pak přišla další kapitola v jeho osobním životě. V roce 1981 téhož roku, kdy ABBA tiše odstoupila z hudební scény, se Benny oženil se švédskou televizní moderátorkou Monou Nörklit. A to pro něj znamenalo zásadní změnu. Mona se nepohybovala v hudebním průmyslu a jejich vztah se zdál přinášet jakousi stabilitu, jakou Benny předtím neměl. Měli spolu jedno dítě, syna jménem Ludwig, narozeného ve stejném roce, kdy se vzali. Ludwig vyrůstal a sledoval hudební cestu svého otce z jiné perspektivy. Ne z chaosu světového turné, ale z klidu rodinného domova. A hádejte, co dnes se Ludwig také podílí na odkazu skupiny ABBA. Je jedním z producentů ambiciózní koncertní rezidence ABBA Voyage, což je důkaz, že Andersonův hudební styl pokračuje i dalším generacím. Ale ne všechno v Bennyho životě probíhalo hladce. Jednou z nejbolestivějších a nejosobnějších výzev, kterým čelil, byl jeho boj s alkoholismem. A je to něco, o čem dlouho nemluvil. Po většinu svého dospělého života byl Benny funkčním alkoholikem. Veřejně se nerozpadal a nedostával se na titulní stránky novin kvůli divokému chování. Ale v zákulisí se alkohol stal součástí jeho každodenního života, a to nezdravým způsobem. Později přiznal, že to byl problém, který se pomalu vkrádal a přetrvával příliš dlouho. Pil jsem příliš mnoho a příliš často, přiznal o několik let později. Nezničilo mi to život, ale bylo to tam každý den. Pozoruhodné je, že se Bennymu v té době podařilo dál tvořit hudbu. Psal písně, produkoval desky a stále pracoval na muzikálech. Ale uvnitř nebyl v pořádku. Až na začátku prvního desetiletí 21 století se rozhodl, že už toho bylo dost. V roce 2001 Benny definitivně přestal pít. Od té doby je střízlivý. To znamená, že k dnešnímu dni nepije alkohol už více než 2 desetiletí. A i když zpočátku nezacházel do přílišných detailů, v rozhovoru z roku 2011 se konečně otevřeně rozpovídal o tom, jak vážný problém byl. Nebyl na to hrdý, ale už se ani neskrýval. Střízlivost nebyla jen o zdraví, ale o jasnosti. A mnoho fanoušků si všimlo, že poté, co Benny přestal pít, se zdál být přítomnější, zamyšlenější a cítil se lépe při sdílení své minulosti. Bylo to, jako by konečně našel klid sám se sebou. Ale i přes veškerý tento osobní růst Benny zůstal nohama na zemi. Nikdy nepředstíral, že je dokonalý a nechoval se jako celebrita, která má všechno před sebou. Jednou z věcí, které na něm lidé obdivují nejvíce, je to, jak upřímný a pokorný byl v dobách vrcholů i pádů. Jak tedy všechny tyto osobní výzvy formovaly muže, kterého vidíme dnes. No, když se podíváte pozorně, uvidíte, že Benny nikdy nebyl typem člověka, který by se honil za slávou. Vždycky mu záleželo více na hudbě, řemesle a lidech kolem sebe, jeho rodině, spolupracovníkech a dokonce i fanoušcích. Tyto kontakty byly důležitější než pozornost reflektorů. A možná proto i po všech těch letech na něm lidé stále tolik hluboce záleží. Ale tady je ta velká otázka. Vrátil by se Benny někdy po letech mlčení, zlomeného srdce a osobního uzdravování k ABBA? Možná si myslíte, že odpověď by byla ne. Konec konců uplynuly desetiletí. Všichni se posunuli dál. Kapela mlčela od roku 1982 a většina fanoušků se smířila s tím, že je pravděpodobně na dobro konec. Pak se z ničeho nic stalo něco, co nikdo nečekal. Návrat, který šokoval svět. Po téměř 4 desetiletích odmlky se ABBA v roce 2021 vrátila. Nešlo jen o turné největších hitů nebo nostalgický projekt. Vydali z brusu nové studiové album s názvem Voyage. Bylo to jejich první album od dob alba The Visitors, které vyšlo už v roce 1981. To je mezi jednotlivými alby téměř půl století.
Oznámení přišlo během speciální živě streamované tiskové konference z Londýna. Sledovali ji fanoušci z celého světa. Někteří pravděpodobně očekávali krátké shledání nebo možná remasterovanou kompilaci. Ale ABBA všechny překvapila. Nejenže vydávali album, ale spouštěli něco úplně nového. Virtuální koncertní zážitek s názvem Voyage. Album Voyage obsahuje 10 originálních skladeb, které napsali a produkovali Benny Andersson a Björn Ulvaeus. Dvě z nejvýraznějších písní I Still Have Faith in You a Don't Shut Me Down se rychle staly oblíbenými u fanoušků. Pokud budete pozorně poslouchat, uslyšíte všechny klasické ingredience skupiny ABBA. Silné melodie, emotivní texty a krásné harmonie. Ale v produkci je také moderní nádech. Album mělo od začátku obrovský úspěch. Debutovalo na 2. místě v USA i Kanadě, což je docela neuvěřitelné pro skupinu, která nevydala novou hudbu po celá desetiletí. Ve Spojeném království se Voyage rovnou dostalo na 1. místo a stalo se v té době nejrychleji prodávaným vinylovým albem 21 století. Album se také dostalo na vrchol hitparád v zemích, jako je Austrálie, Německo a Švédsko. A poprvé v historii byla skupina ABBA nominována na cenu Grammy. Píseň I Still Have Faith in You byla nominována na cenu Deska roku. To si jen představte. Kapela, která se poprvé rozpadla na začátku 80. let a v roce 2022 získala ceny Grammy. To jen ukazuje, jak nadčasová je jejich hudba. Ale to, co z tohoto comebacku udělalo skutečně průlomový, nebyla jen hudba. Byl to živý zážitek, nebo spíše jeho zcela nová verze. Virtuální koncert ABBA Voyage se nepodobal ničemu, co fanoušci kdy viděli. Místo živého vystoupení 4 členů na pódiu se na koncertě objevily digitální avatary, které byly navrženy tak, aby vypadaly přesně jako v roce 1979 během jejich globálního vrcholu. Tyto high-tech avatary, nazývaní avatary, byly vytvořeny pomocí technologie snímání pohybu. Benny, Björn, Agneta a Frida se oblékli do speciálních oblečků a měsíce nahrávali své pohyby, výrazy obličeje a vokály. Stovky techniků a umělců pak pracovali na přeměně všech těchto dat do realistických digitálních verzí kapely. A kde se to všechno odehrálo v na míru postavené ABBA aréně, která se nachází v Queen Elizabeth Olympic Park v Londýně. Aréna má kapacitu asi 3,0 lidí a byla postavena speciálně pro tento koncert. Uvnitř vystupují avatary po boku 10členné živé kapely, která předvádí plnou 90-minutovou show. Jež zahrnuje 22 největších písní skupiny ABBA od Dancing Queen po Mamma Mia až po novější skladby z Voyage. Každá vteřina show je choreograficky zpracovaná do nejmenších detailů. A díky ohromující vizuální stránce světelnému a zvukovému designu působí celá show skutečně. Fanoušci, kteří ji viděli, často říkají, že zapomínají, že sledují avatary. Je to jako návrat v čase, ale s dnešní technologií výsledky neuvěřitelné. Jen v prvním roce koncertu Voyage v Londýně navštívilo přes 1 milion lidí. Přehlídka se stala významnou turistickou atrakcí a přitahuje fanoušky z celého světa. Měla také skutečný ekonomický dopad a přispěla britské ekonomice stovkami milionů, zejména v oblasti pohostinství a cestovního ruchu. Kromě peněz a humbuku kolem nich však tento koncert dokázal něco hlubšího. ABBA se znovu nedala dohromady jen proto, aby zopakovala minulost. Znovu si představila, jak by mohla živá hudba fungovat v budoucnosti. Využila technologie k oslavě svého odkazu, aniž by musela znovu fyzicky koncertovat. A pro 4 lidi, kterým je nyní přes 70, to není jen chytré, ale i inspirativní. Buďme upřímní, virtuální koncerty nejsou pro každého. Někteří fanoušci říkají, že nic se nevyrovná tradičnímu živému vystoupení.
Syrová energie, nedokonalý vokál propojení v reálném čase. A to je naprosto fér. Ale mám pro vás otázku. Mohl by tento druh digitálního vystoupení být budoucností živé hudby, zejména pro starší umělce, nebo dokonce pro kapely, které již neexistují? Koupili byste si lístek na virtuální vystoupení Michaela Jacksona, Elvise Presleyho nebo Beatles? Je to něco, co celý hudební průmysl bedlivě sleduje. ABBA možná právě otevřela zcela nové dveře. A přesto se vší tou futuristickou technologií jedna věc zůstala stejná. Hudba stále spojuje lidi. Koneckonců o to ABBA vždycky šlo. Písničky, které ve vás vyvolají pocity. Díky za sledování, přátelé. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru našeho kanálu. Pro zajímavější příběh se podívejte na další video, které se vám zobrazí na obrazovce.